Ahoj lidi, vítám vás u nového videa dneska. Tady udělám prozkoumávačku pro Gnu, tak jdem na to. Ono prší. Moje kočička tady pšíká, takže nic. Když se tady to najít nemocná, prostě jenom pšíká. Takže já vám něco chci ukázat, což je mega hustý. Jestli se vám povede, takhle na to skočte, tady takhle, a skočte sem nahoru. Jestli se vám to povede, jako mě. Doufám, že se mi to povede. Skočit. Jo. A když tak si tady takhle vezměte tady ten žebřík. Tady žebřík, jo, že byste nikdo nevěděl. Takhle tady nejdřív jdeme nahoru. Tak, teďka jste taky tam něco viděli? Jo, že jo. Tady je díra. Já se tam docela bojím. Někde. Kdo jsi? Kdo jsi? Pomoc! Já musím rychle ujet. Já musím si udělat svůj vlastní dům. Tam mě určitě nenajde. Ne, já spadla. Sakra. Doufám, že on není rychle. Doufám, že nebude vědět, kde bydlím. Sakra. Tady nemůžu bydlet. Sakra. Musím jít na druhou stranu, já si musím vzít auto. Snad jsem mu utekla. Musím si dát motorku, aspoň aby byla rychlá. Kde pak asi tak může být? Určitě tady není naštěstí. Ne, já jsem spadl. Musím ojet. Musím. Já mu musím ujet. Snad mě nenajde. Doufám, že ne, protože já se mega bojím třeba. Já prostě... Aha, tady je nějaký auto, jelo jako nějaký blázen. No, tady je hotel, takže jako dobrý. Tady nemůžu tam do toho smůžu. Tady jako... Tady jsou sice pro VIP, ale to je jedno. Doufám, že já tam budu moc. Já nevím vůbec, kudy se tam jde. Sakra, doufám, že mě tady nenajde. Na zamčinu. A sakra. Doufám, že tady není. Takže jako jsem mega bojím. Doufám, že mě nenajde. Ups. Určitě mě nenajde. Jaký si udělám, tady postavím baráček, já vůbec nevím. Tady ten třeba. Já nevím vůbec, kde je. Co to bylo? Co to? Ty vogo, co tady... Já jsem si nějakýho týpka naklekla. To byl asi on. Ty hrál na piano, tak asi.
zavři se garáži. Dobrý, snad to bylo jenom, snad jsem slyšela jenom špatně. Kouknu se za dveře, jestli tam nikdo není. Nikdo tu není, tak dobrý. Naštěstí mě nepronásleduje. Co to je furt? Týpku, nedělej to. Vůbec nevím, kdo by to tak mohl dělat. Třeba kravinu střílet tady. Tu se kouknout ven, jakože fakt ven. Protože vůbec nevím, kdo by to tak mohl dělat. Co to bouchlo? On tady je ten týpek! Pojďme! Rychle! Jdu. On někdo zvoní, to je určitě on. Musím se jít schovat. Tady jdu. Jdu se koukat na kamery, určitě tady nikdo není. Je zamčenou, tak dobrý. Nikde tu není. Nikde tu není, určitě. Nikde tu není, takže dobrý. To bylo určitě venku. Určitě venku to bylo. Určitě tady nikdo není. A máš to! Hej! Týpku! Co děláš? Týpku! Týpčak! Co si tady koupeš bez dělku jeden? Hahaha, musím ho odníst. Pryč. Tak, naštěstí už je venku a zabila jsem ho.